jsou v bedně a tady jsou ještě v bedně. Máte ještě bedínku nějakou nebo ne? Tak ještě jednu mám. Dobrý, tak mám vždy dvě klece, tak já si ho tam hodím a tam mám dva, takže já dám čtyři, plus tři by se doma jdu. Bacha, bacha, cítí nepotrhá. Tady ty jsou trošku větší. Kolik je tam? Tam byl jeden. Dobrý, máš ho? Pozor. No to projdeme my.